Tak, dobrý den nebo odpoledne i za mě. Předně děkuji všem, co tady sedíte, že jste si našli časy v takhle hezký den a přišli si něco poslechnout. Tak se pokusím, aby to stálo za to a předat k vám nějaký know-how. Je to dneska poprvé po dvou letech, co stojím na pódiu, tak uvidíme, jak mi to půjde a jaká bude forma, protože co byly ty lockdowny a covidy, tak jsem nikde nemluvil. A právě před dvěma rokama jsem měl poslední přednášku. A tu poslední přednášku jsem měl jako křest, nebo spíš nekřest, protože já jsem ateista, takže tím, nekřest knížky, jak na veganství, což je knížka o veganství. <laughs> ale nejenom o výživě, i když z velké části taky, ale i o tom, jak tomu přistupovat, jak si sestavit jídelníček, jak je to s veganstvím na cestách, jak třeba o veganství mluvit s rodičema nebo s doktorem, když úplně se poslouchá to tak. A jedna kapitola, krátká, má dvě stránky jenom v knižce, je věnovaná kolagenu a kloubu. Ale já přednáším docela často, kdybyste mě náhodou neznali, tak se jmenuju Pavel Hůrek, jak říkala Verča. A jsem už tady takový in, in, inventář, jo, protože jsem koukal teďka na YouTube a před šesti lety jsem na Vegan Festu mluvil poprvé. Měl jsem přednášku nízkorozpočtový veganství, což bude teď asi aktuální zase. Ale byl jsem tady každý rok, zatím když to teda bylo, jo, tak už jsem tady takový inventář. A teďka teda organizátoři organizátorky mě poprosili, jestli bych měl tady tu přednášku Veganství a zdravý klouby. Oni to totiž vyhmátli, já jsem to měl na uh, vegan sport club campu a chtěl jsem to udělat jako takovou jednorázovou záležitost. A tak i to bylo jako a oni si to někde vytáhli, že to tam viděli a uh, donutili, mě, uh, donutili mě to udělat tady. Uh, Takže uh, to bude stát za to samozřejmě. Mám pro vás krátkou verzi přednášky. No, pokud to posloucháte uh, teď na YouTube, tak to budete moc vypnout, vy se budete moc venout a odejít. Krátká verze přednášky. Rostlinný kolagen neexistuje. Pokud chcete mít zdravý klouby, musíte dobře jíst a dobře se hýbat. Díky za pozornost. Dotazy? Nic, fajn. A tohle budu vlastně rozvádět celou tu dobu té přednášky. Proč o tom vůbec budu mluvit, nebo kde jsem vzal tu, tu drzost na to mluvit tady o tom dvě věci. Jak jsem mluvil o té knižce, tak to je vlastně takový výsledek sepsaný nějakých deseti plus let mýho bádání, čtení odborné literatury, populárně naučné literatury, odborných studií a tak dále, který jsem zhustil do nějakého návodu. To znamená, že jedna ta složka je nějaký evidence-based přístup, opravdu založený na těch medicínských datech, studiích a tak dále. No a druhá složka je moje osobní zkušenost, já jsem vegan dlouho, je mi přes 40 let, u toho radši zůstaneme. Jsem vegan víc než půlku života, celou tu dobu sportuju a přesto, že mi je přes 40 let, tak mě nic nebolí. Což, jak jsem zjistil na třídním srazu nedávno, není zdaleka tak samozřejmost a norma je spíš opak. Jo, že tam se každý, že bolí mě záda, bolí mě kolena a tak dále, a to bez ohledu na to, jestli ty lidi sportují nebo ne, tak už mají prostě nějaké problémy a berou, že to je normální. Tak prostě vás není. Není to normální, že vás bolej, když zůstaneme už těch kloubů záda a kolena. Rozhodně ne ve 40, uvidíme, jak to bude později, ale myslím si, že ani ve vyšším věku by to nemělo být normální. Není to normální ani, když sportujete, že spousta lidí nad tím také, jako máme rukou, tak já hodně sportuju, mám ty klouby zničený, tak to taky není normální. Není to normální ani třeba s nějakou větší váhou. Já teďka vážím skoro 100 kg, nejvíc, co jsem kdy v životě vážil, takže ty klouby na ně nějaké větší, větší, nároky, nebo nesou větší váhu. A taky by to nemělo znamenat, že vás bude něco bolet. Takže se pojďme podívat jak na to. První věc, než půjdeme na ten dostinej kolegen, je e, proč zjistit, proč vás ty klouby bolí. E, já administruju na Facebooku mm, skupinu e, sportující vegani, kde asi 10 000 lidí. A kdybych dostal korunu e, za každého člověka, který tam přišel se zeptat, co má dělat, protože ho bolí klouby, e, tak e, by se měl na plnou nádrž v autě minimálně. A dneska, jako za dnešních cen. a, a na to se e, nedá odpovědět. O ty vě, e, lidi většinou se neptají takhle, lidi se většinou ptají, potřebují roce nějaký kolega. Ale e, první věc, kterou potřebujete udělat, když vás bolí klouby, kolena vás bolí, nebo záda, nebo ramena, nebo něco, tak je zjistit, proč vás to bolí. Z nějakého opravdu zvláštního důvodu má spousty veganů pocit, že když je něco bolí, jak to je, kvůli stravě. A možná to je i takovou tou propagandou toho fitness a sportovního průmyslu, který nabízí takový ty rychlý řešení. Že jo? A tady máme super nějakou pilulku, nějakou tabletku, tu si vezmete a přestane vás bolet za krkem, no vás přestanou bolet záda a mají taky postavený reklamy, že jo, bolí vás klouby, no tak tady máte ten kolegen, že jo, berte a bude to v pohodě. A ještě každý to chce, každý chce tu pilulku, aby to měl vyřešení. A ještě optimálně to chce tak, aby si to vzal jednou, nebo to bral třeba týden. No, týden budu brát tady pilulku, kolagen, žralučích chrupavku a bude to v pohodě já jsem a jsem vylečený. No, akorát jsem vegan, tak jdou do těch sportujících veganů a tam se zeptají, hele, a tady jsem si našel teda žralučích chrupavku, ale jsem vegan, tak tak mi prostě něco poradte. Jenomže, když nevíte, proč vás ty klouby bolí, tak máte slušnou pravděpodobnost, to je jak kdyby Uh, teď jsem se včera koukal jeden válečný film, tak, jo, tak mě napadla pěkná uh, paralela, kdyby sniper střílel, ale zavázali mu oči. Jo. Kdyby řekli tak tady to vám, on to někde vzal a tak někde vystřelil. Tak uh, jednou z, uh, já nevím, z, zhodně se možná do něčeho trefí, třeba do kolegy, ale uh, m, neudělá to, co má, a tohle je to stejný. Bolejí mě klouby rovná se potřebuju, uh, potřebuju jako uh, rostlinný kolagen, je prostě blbost protože ty důvody budou pravděpodobně jiný. A první důvod a nejpravděpodobnější nejspíš bude špachná technika pohybu. Pokud sportujete, a já to mám i částečně, bylo to vytvořený pro Vegan Sport Club, takže je to spíš na lidi, kteří sportují, ale nenutně, ne nutně, takže nevypínejte to, pokud to sledujete a vy neodcházejte nikam, i když nesportujete nejčastější důvod u lidí, kteří sportují a začínají bolet klouby, je prostě, že mají špatnou techniku. A to nemusí být nutně jako něco složitýho, nějaký třeba silový trénink, ale typicky to může být třeba běh. A i když nesportujete, tak to dost pravděpodobně bude špatným způsobem hýbání. Protože spousta lidí třeba neumí chodit. No, což se jako zasmějou, že jo? tak každý umí chodit. No, jsou vám dva roky a chodíte ale málo kdo chodí tak, aby si právě ty klouby a zdraví neničil. A hodně lidí má nějaký špatný pohybový vzorec. Špatně vytáčí, nebo třeba mírně vytáčí jednu nohu dovnitř. Na jedné noze došlapuje trošku jinak než na druhý. Což nemáte šanci zjistit, bez nějaké pomoci k tomu se nedostanu. No a když chodíte, no, že ho, všichni máte fitness náramky 10 000 kroků. 10 000 kroků jdete každý den. Takže 10 000 krát došlápnete trošku špatně. No a když 10 000 krát za den uh, došlápnete trošku špatně, tak uh, samozřejmě ty 10 000 a 100 000 uh, a miliony kroků se projeví do toho, že vás jednoho dne začnou bolet klouby. A vy přijdete a zeptáte se na rostlinej kolagen, jo, abyste si vzali tabletku a ono se to zlepšilo. Ale. I kdyby něco takového existovalo, tak vám to prostě nepomůže. Protože budete pořád chodit špatně. Čili řešení číslo jedna je, když mě něco bolí, zjistit, jestli se jíbete správně. Jak můžete zjistit, jestli se jbede správně? No, to právě ne, prosím vás. Hlavně se neptejte doktora Google. Protože když se zeptáte doktora Google, tak se budete pravděpodobně hýbat ještě hůř, no? protože e, e, nemáte, jakým způsobem většinou validovat, jestli to, co vám ten člověk říká, je na místě. Takže si pustíte video nějakého jako pytomce, e, influencera, který hezky vypadá, ale třeba ho ty klouby bolí ještě desetkrát víc než vás, ale on to samozřejmě nemůže říct s tom videem, protože ho sponzoruje výrobce žraločích hrupavek bude vám radit něco. Takže Google, no, tak jak zjistíte, že se jdete správně? No, jasně, jo. Zeptáte se nějakého odborníka. Zeptáte se odborníka, což je ideální, může to být fyzioterapeut nebo nějaký jiný pohybový specialista. Když je to někdo, kdo má ten šestiletý učňák na to, jakože vysokou školu myslím, tak je to lepší, než když to je někdo, kdo se za něj jako prohlásí, že tam má. Když řešíte sport, tak je dobrý to řešit s někým, kdo má ten přesah do toho sportu, protože to taky nemají všichni. A necháte si ten pohyb zkontrolovat. A jeden zásadní problém je, Řeknete si, že zubnete nebo přiberete, nebo něco a začnete chodit do fitka třeba. Zaplatíte si trenéra za docela dost peněz, aby vás to naučil, že jo? No a cvičíte a začnou vás bolet tlouby. Jo, Tak máte přece trenéra, no tak je to dobrý, jenomže ne vždycky, dokonce bych řekl, že v menšině případů. Já mám třeba jednoho kamaráda Martina, a ten roky cvičil jedno bojové umění a tam je jako základ, že stojí s nohama do X takhle. Jo, jakože kdyby někdo chtěl kopnout. Tykám, tak říkám, tak tohle. A tak stojí takhle furt. A musí ty kolena tlačit k sobě, že, aby to fungovalo. A tak jim to trenér řekl, tak oni to dělali a právě jako on xkrát za týden byl na tréninku, protože když děláte bojovky, tady někdo, kdo dělá bojovky, tady, to musíte furt, že, musíš furt makat. Prostě makat, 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 jo čím více tím líp. No a on tam furt stál takhle a teď ho ty kolena začaly bolet, tak říkal, ty trenére, mě bolí kolena. On říkal, no to musíš vydržet, jo. No. a tak to jako vydržel, až si ty kolena oddělal. Jiná kamarádka právě začala chodit do fitka, aby se dostala do formy a zvedala tam nějaký činky a stahovala kladky a tak a měla trenéra. A bolili jí zápěstí. A tak mu říká, hele, ale město to bolí zápěstí. A on říká, ne, musíš vydržet. Jo, no pain, no gain. Jo? E, jak je to? Toto to, druhé heslo. No pain, no gain, takový něco. Leave it, or leave it nebo tak nějak. A prostě musíš makat, ale každý o to bolí. Každý o to bolí. A když to překonáš, tak prostě budeš pít formule. Prostě trocha bolesti. Jo? jste slyšeli předtím i Balgain, že jo? <laughs> Kdo tady byl, a je to. E, No tak bohužel jako tenhle přístup právě vede k tomu, že si ty klouby jako poškodíte prostě. Dobrý trenér by to měl dokázat odhalit. Dobrý trenér... Jsou chvíle, jo, tamhle vidím, že se tam koukají ty závodníci a závodnice. Jsou samozřejmě chvíle, kdy když se připravujete na nějaký zápas nebo na nějakou soutěž nebo něco podobného, tak jsou chvíle, kdy se dá jít přes bolest, ale vždycky to je nějaký... Hm, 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 nějaká výměna, a vždycky to bude znamenat, že se trošku poškozujete, no ale je strašně těžký a jako potřebujete hodně dobrýho trenéra, aby poznal tu hranu, kdy ještě můžete jít přes bolest, tady už to fakt je třeba nevratný. Čiliže pro normálního člověka, sorry, který nezávodí, tak když tě něco bolí, tak to prostě fakt řešte. Zaznělo to tady na té minulé debatě, já to zopakuju ještě jednou svýma slovama, nebo pro lidi, kteří tady nebyli, Taková rada od nás, jako starších, vám, kterým třeba ještě tolik není a třeba se sportem začínáte, nebo sportujete chvíli, opravdu jako nepodceňujte tyhle věci. Nepodceňujte, když vás něco bolí, nepodceňujte zranění. Řešte to. Ať už nějakým regenerací, anebo že půjdete za nějakým specialistou. No, protože když vás bude něco dlouhodobě bolet a vy budete chtít být, nebudete chtít být ty, co se neřídí tím heslem no pain, no gain, tak jednoho dne nebudete mít ani gain a budete mít prostě jenom pain, protože to může být nevratný fakt, se nevyplatí to, to ignorovat. A je jako legrační, že vám to řekne každý, kdo je v určitém věku, že se to fakt nevyplatí ignorovat, že jo? Ale stejně tak se vidíme, když nám bylo 20, kdyby nám to někdo říkal, tak ho s tím pošlem tam, no. Eh, tak eh, to je vlastně takový eh, házení hrachu na, stěny, na, stěnu, ale já si jako odkliknu, že jsem vám to řekl. A vy se tím aspoň zkuste zamyslet. Eh, hele, v žádném sportu, nebo vlastně v ničem v životě, eh, to není sprint, kromě toho sprintu, no? ale eh, vždycky to je maraton. A pokud si poškodíte svoje tělo ve 20 nebo v 25, protože vás něco bolí, ale máte kreténá trenéra, který vám řekne, vale, to musíš vydržet, tak to znamená, že až vám bude třeba 40, tak už sportovat nebudete. A nebo nedej bože třeba 60 nebo 80. A pokud nad tím takhle přemýšlíte, přemýšlíte nad tím nějakým dlouhodobým horizontu, že se chcete zdravě hýbat a nějak kvalitně dožít nějakého vyššího věku, tak na to prostě myslete. A to je celý, už nechám tady poučování. A druhá věc, proč lidi bolí klouby, je to, že se o ně lidi nestarají. A to se týká i sportovců. Zdaleka to není jenom člověka někde takového, jako s se zesedavým zaměstnáním a nehýbajícího se. Lidi i sportovci často vůbec nemyslejí na to, že by se o ten kloubní aparát měli nějakým způsobem starat. Jedna věc, strašně důležitá, je udržovat si rozsah pohybu toho kloubu. To znamená dělat nějaký stretching, nevím, jogu třeba tady zazněla, nebo něco podobného, a takovým způsobem, aby se každý ten kloub, včetně teda páteře, hýbali v, co, v celém rozsahu a v co největším rozsahu. Což se daleka není uh, samozřejmě, protože když třeba běháte, tak máte pocit, že se hýbete, že jo, ale hýbete se furt jakoby, tímhle směrem a nějaký třeba rotační pohyby neděláte. U grapplingu je to dobrý, vás většinou někdo prohýbe úplně všema směrama, že ani nevíte, ale je dobrý na to myslet. Většina sportů má nějaký pohybový vzorec, kde některý klouby se hýbou dobře a správně, a některý prostě míň. A proč je to důležité, si řekneme za chvilku. No a nebo nedostatečný pohyb, no, nebo prostě se jako nehejbete, což se týká hlavně těch lidí, kteří nesportují, no, tak když ty klouby nepoužíváte, tak vás prostě budou bolet. A často to jsou právě ty chronický nebo nejznámější místa, které začnou bolet, který už jsem tady několikrát zmínil, a to jsou prostě kolena, anebo záda. to jsou prostě věci, na které si stěžuje většina lidí, o tomhle mluví. A proč to je teda důležitý? Tohle je kloup. Tady vidíte tu, tu chrupavku, kost a tak dále. A jak je vyživovaná vlastně, když my necháme klouby, jakákoliv tkáň v lidském těle? Mozek, kůže, orgány, jak jsou vyživovaný. No nahlas to řekněte, ne? Tady slyšíme, jak Máte pravdu? No jasně, jo. Normálně prostě jde tam krev, to jsme se všichni koukali, byl jednou jeden život, že jo, tam běhají ty, ty panáči s těma batohama, nosejí tam živiny a pak rabíraj do toho batohu ty odpadní látky a od nás je někam pryč. Jenomže, pro klub to neplatí. Pro kloub to neplatí, tam uh, ty cévy z krví uh, nejsou, nevedou. A kloub je vyživovaný jinak. Jak? Co? No, ale jak, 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 se tam dostanou ty živiny? Dostanou se tam tak, nebo dostanou se tam pomocí ty kloubní tekutiny. A proto je důležitý ten pohyb, protože když tím kloubem nehejbete, tak jsou místa, kam se ta kloubní tekutina tolik nedostane, tudíž ten kloub nemůže vyživovat, tudíž se hůřejbe, vám se zmenší rozsah pohybu, neproudí tam tolik kloubní tekutiny, není to vyživovaný, vám se zmenší rozsah pohybu a vlastně se dostanete do takové spirály, že vás to pak začne bolet. Proto je důležitý, aby se každý kloub v těle hýbal v plném rozsahu. Uh, mohli bychom se tady dlouze bavit, co to je, plný rozsah a tak dále, ale uh, v zásadě teďka, když zůstaneme u toho, že nějaká forma stretchingu a udržování nějakého rozumného rozsahu pohybu je uh, fakt důležitý. Třeba každý člověk by měl bez problémů být schopný se vohnout a šáhnout si na zem minimálně prstama, ale spíš jako celou dlaní. Pokud to neuděláte, ani když se jako hodně rozcvičujete, tak Třeba nemáte plný rozsah pohybu a e, pokud vás ještě nebolí záda, tak vás začnou bolet, protože, e, protože se nedostatečně vyživují. A to platí pro jakýkoliv kloub. To znamená, ještě když se vrátím sem, než budete schánět rostlinný kolagen, tak začněte se starat o své klouby. Já, když jsem tu přednášku měl, tady to není moc jako možný. Jsem tam ukazoval takovou rutinu, ale tentokrát ten Google, tady jak někdo říkal, možná by byl dobrý nápad, najdete určitě na YouTube spousty různých klubních rutin, které jsou v zásadě o tom, že optimálně každý den třeba ráno tomu věnujete 5, maximálně 10 minut. A každý kloub v těle prohejbete v plném rozsahu. Takže to jsou většinou nějaké kroužky, zápěstím, eh, loktama, eh, nějaké eh, hýbání, ohejbání a tak dále. A když si projedete celé tělo, tak si zajistíte, že se vám všechny ty klouby prohejbají. Eh, dostane se tam ten kloubní mas, dostanou se tam živiny. A eh, ty klouby si nebudou zmenšovat rozsah pohybu, až vás to začne bolet. Pokud to neděláte, tak to fakt jako doporučuji udělat. Pokud sportujete, tak to doporučuji udělat po tréninku nebo před tréninkem, protože, jak jsem říkal, drtivá většina sportů neprohybe všechny klouby. No a pak to je, to je jako zase speciálně asi spíš pro ty sportovce, ale zase nejenom. Zatěžujete klouby příliš mnoho. Prostě když, zaznělo to tady v té v debatě předtím, když běháte u, u, ultramaratony, když běžíte 100 km, e, tak to prostě nedáte bez prášku na bolest. E, t, e, zaznělo to tady doslova: se zdravím to nemá nic společného. OK, e, ty ultramaratonci to vědí, dělají to jednou za čas, ale možná fakt sportujete moc, ty klouby zatěžujete moc, nebo máte třeba velkou nadváhu, zatěžujete moc, a e, pak vám zase nepomůže e, žraločí chrupavka ani v rostlinní podobě. E, protože neodstraníte tu příčinu. A teprve, když máte, no tady laser mám, tyjo, když máte správnou techniku a správně se hýbete, což když přijdete k tomu specialistovi, k tomu fyzioterapeutovi, tak lidi, kteří tam byli, tak ví, že to taky není. Jako, přijdu k fyzioterapeutovi a on ti řekne, hele, to je jasný, už to vidím, hejbeš, vytáčíš pravou špičku dovnitř. A vy řeknete, jo, super, a začnete chodit správně, ale je to prostě na týdny měsíce práce, abyste si ten pohybový vzorec srovnali a mysleli na to a napravili disbalance a tak dále. Když se o ty klouby staráte, to znamená cvičíte nějakou tu kloubní gymnastiku nebo nějakou rutinu na ty klouby, nebo třeba tu jogu nebo něco podobného a nezatěžujete příliš mnoho a ono vás to furt bolí, no, ale to znamená, že to je práce už na měsíce a ne, že si párkrát za hejbu a za pět dní mě to bude bolet, tak jsme se mohli zamyslet nad tím, jestli to není špatnou stravou. A tam někde potom vzadu bychom se mohli zamyslet nad tím kolagenem. Takže to je vlastně úplně poslední. Tak prosím vás, už do té skupiny nechoďte a neptejte se na kolagen. No. já vám, až bude ta přednáška na internetu, tak já vám to tam stejně vždycky pošlu, ten odkaz a řeknu, podívejte se tady. A pak přijďte za, za rok. Takže, teďka strava. Co by mohlo být špatně ve stravě a způsobovat to, že mě teda bolejí klouby? Záněty. Příliš mnoho omega-6, málo omega-3 masných kyselin. Jeden ze základních problémů vlastně stravy asi v obecně v našem tady středoevropském prostoru. Velký problém rostlinní stravy, kde je to ještě umocněný prostě tím, že hodně těch rostlinných zdrojů má právě hodně omega-6 a minimálně omega-3. A když to je takhle, tak to pozbuzuje v těle záněty, které právě jsou často třeba v těch kloubech, no a pak to začíná bolet. Řešení, který neodstraní příčinu, když se dostaneme, proti potraviny. Takže typicky třeba co? Česnek, jo? ještě nějaký nápad. Kurkuma, jasně, jo. Zázvor, no, mám, nikdo neřekl. Kurkuma. Kurkuma je fajn, ale když máte nějaké problémy, tak prostě buď to byste museli vždycky vysypat tu pixel si někam do jídla, a nebo je mnohem lepší řešení kurkumin, což je vlastně extrakt z kurkumy, který vám zajistí, že ji přijmete dostatečně, aniž byste si prostě museli sypat takovou kupičku toho koření na tu pánev. Tady je dávka doporučená 300 mg vždycky byste měli vybírat kurkumin v takové verzi, kde je i extrakt z pepře, to znamená piperin a nějaký olej, který, který pomáhá to vstřebat. Existují veganské takovéhle přípravky na trhu. Problém v podstatě jediný, který by tam mohl vzniknout, tak je nebo dva. Druh toho oleje, ale ten je většinou rostlinný, protože to je pro ty výrobce jednodušší a tak dále. Ale ta tato bolka, to bolka může být problém, že bude z želatiny, ale vím, a nevím značku to není, že bych ji nechtěl dělat reklamu, abych ji klidně reklamu udělal, ale teď mi to úplně vypadlo ale existuje jedna český výrobce doplňku stravy, který dělá tohle ve veganské verzi. Je to možný, já fakt, fakt si to teďka nevybavím. Aha zkusíme, aha. Tak jsme tam dobře, tak teď mi nezbyde, než skočí na kolegen. Já jsem si myslel, že jsem to se trošku jinak. A chtěl jsem o tom mluvit až, až na konci. Ale dobře, tak teďka, nebo ještě to udělám jinak. Spojíme, že se mi to tam nějak ne, nepomíchalo. jsem si toto... Ale nepodívám, to uvidíte taky a prozradím. To no tak nic, tak jdem. To je v pohodě. <laughs> tak to prozradím až teď, to mělo být na konci, jo. Ale kole, tak se podíváme na ten kolagen, jo. Protože jsem chtěl nejdřív říct, co v té stravě ještě může být, ale ono na to přijde. Takže prosím vás. Říkal jsem to na začátku. Rostlinný kolagen co? Neexistuje, přesně tak. E, prostě není. No? Neexistuje. E, ale je, mám i dobrou zprávu. Kolagen jako suplement neex, e, nefunguje. Nefunguje. E, existuje spousta studií, který se snažili vyskoumat, že funguje, že jo? protože ty výrobci to mají rádi, že udělají nějakou studii, která ukáže, že to funguje, jak se to líbí prodává. A dokonce i když si je sami platili, tak neexistuje studie, která by ukázala, ukázala že kolagen prospívá zdraví kloubu. Existuje dokument, takový, který se dá najít. Myslím, že to je každý dva roky. Vydává kanadská, teď teď to asi neřeknu přesně, ale když si to budete hledat prostě skrz ten Google, tak ono vám to najde. Kanadská asociace sportovních lékařů nebo něco takového se to... Prostě je to z Kanady a jsou to nějaký sportovní doktoři. Takže vždycky každý dva roky mají takovou publikaci a je to vlastně evidence-based přehled toho, který sportovní suplementy nebo který suplementy fungují a který nefungují. Je to velmi poučný čtení, protože většina z toho, co se na nás hrne z těch fitness magazínů a tak, tak prostě nefunguje. A kolagen tam mají v té kategorii, kde nebyl prokázaný žádný přínos. To znamená, ta žraločí chrupavka je vám stejně na nic. A když se nad tím jako trošku zamyslíte, tak by to jako nemuselo být žádný překvapení. Protože myšlenka, že já si dám zvířecí kloup, s ním ho a on nějak jo, doputuje prostě do těch kolen a posílí mi ty kolena. Je fakt na úrovni toho, že když zabiju svého nepřítele a s ním jeho mozek nebo srdce, tak budu stejně chytrej nebo stejně odvážně jako on. Je to prostě úplná kravina, když máte nějaký základní, a to fakt mluvím o nějakým možná na úrovni základní školy nebo minimálně středoškolskou biologii, tak když něco sníme, jak se s tím stane co? Cokoliv, když sníme. Pokud to je stravitelný, teda, no, tak nějaký jídlo. Co se s tím stane? Aha, jasně, jo. To sníme a ono se to rozloží zase na ty aminokyseliny. A prostě kolegeny bílkovina jako každá jiná. Takže představa, že když máme něco s měli abych měl jíst klouby a já nevím, když máme něco s očima, abych měl jíst oči, nebo já nevím, jo. E, jo. Zajímavý je, že na plíce to není. Jako nikdo vám neřekne, hele, mám problém s plícema, tak prostě jeste prasečí plíce a bude vám dobře. To je zajímavé. To, to bych měl zjistit, proč to tak není. No bo, je to tak není, ne? To nikdo neříká. No. Nebo špatně slyšíte, ne? tak prasečí uši třeba, já nevím. Jo? Jako, ale prostě kolagen tam, jo, tam prostě to. A... Ještě k tomuhle. Určitou relevanci by to mít mohlo. Mohla by tam být zatím myšlenka, že klouby jsou dost specifická tkáň, že jo? mají dost specifické složení, odlišný třeba od svalu nebo od oka. Takže když budu jíst jako živočišní klouby, třeba ty prasečí, které jsou dost podobné těm lidským, tak v nich budou ty látky, kterými chybějí. To by tam mohlo být. Problémy jsou tam jako v zásadě dva. Za prvé, že právě tam máme to zvláštní vyživování přes tu ne krví, ale přes ten klubní mas. Takže se musíme podívat na co? Musíme se podívat na to, jak se kolagen tvoří. Kolagen v těle tvoří. Jak si sami vytváříme kolagen, co proto potřebujeme, když to teda není ta, když to teda není ta chrupavka. Kolagen je zvláštní v tom, že celou třetinu toho tvoří aminokyselina glycin. Což není žádný problém, protože zrovna týdle aminokyseliny je v rostlinných potravinách e, jako dostatek. Není to, kyselina, e, ne, e, není to aminokyselina, která by byla nějak limitující, nebo e, v nějakém rostlinném jídelníčku by měla být potenciálně problém. Jsou jiný aminokyseliny, které jsou třeba potenciálně problém. Zase jaký? Nikdo neví, je... jaký aminokyseliny je potenciálně v rostlinné stravě málo? Nebo to nechce říct? Jsem třeba, dobře, no, ok. To je jedno. To nemusíte vědět. Každopádně, nejsme u zkoušky, že jo? se bojíte, kdyby se vás měl zkoušet. Nikdo to neřekl, máte všichni čtyřku, ty A jestli si to chcete vylepšit, tak příště mi musíte odpovědět, jo? Není to problém, jo? Není potřeba říkat, ty jo, tak teďka bych měl jíst víc červený řepy třeba vzpomněl, tam je o něklicu, tak toto. To, to. Není to tak, prostě když normálně jíte, tak glicinu na tvorbu kolagenu máte dost. Co potřebujete k tomu, abyste si sami tvořili svůj vlastní kolagen v těle z toho, co sníte, je vitamin C. Vitamin C na rostlinné stravě není problém, že Dokonce vitamin C je jenom v rostlinné stravě. Jiné není. Takže když někdo přijde a zeptá se, kde berete bílkoviny, tak se zeptejte, a kde bereš vitamin C. <laughs> ne, že teď je takový ten směr, to odbočím, jo, a teď je takový směr, poslední dva roky frčí strašně eh, carnivore diet, že jo? Slyšeli jste o tom někdo? Jo? Carnivore diet je dieta masožravce a znamená to, že jíte jenom maso. Nic jiného. Takový vlastně opak veganství. Jíte jenom maso. No a právě teďka ale ty lidi za chvilku, že jo, se jich dali, hele, a fakt se jim to stávalo, že? a kde berete ty moje vitamin C? Tak to řeší dvěma způsobama, ty lidi, kteří teda chtějí jíst jenom to maso. A první mi přijde strašně vtipnej, ale je teda tak jako dost nechutný, že vlastně, aby teda zůstali v tom svém přesvědčení, že lidi mají jíst jenom maso, tak jedí natrávený obsah střev nebo žaludku těch zvířat, který jedí. Který jedí ty rostliny, ve kterých je vitamin C. Takže to zvíře sní něco, v čem je vitamin C, jo, jako trávu nebo něco. A oni pak, protože jsou karnivor, tak to si jedí z jeho žaludku. Jako, no, ale my rostliny, jako rostliny jsou špatný, karnivor. nebo eh, má ještě lepší vysvětlení, a to je, eh, vitamin C je potřeba jenom, když jíš něco jiného než maso. <laughs> no tak uvidíme, jak dlouho jim to vydrží, no to je jako eh, to je nový směr, ale to, tak pak, až budou na kapačkách nemocnice, jak si povíme. Nic, to nic. Chtěl jsem říct, že vitamin C je jenom v rostlinách. Takže pokud jíte prostě něco zeleného, jakože nejíte jenom úplně zpracované potraviny, jenom pizzu a dortíky, tak vitamin C, jaký máte. Vitamin B12 tam hraje určitou úlohu, o kterým tady bylo na Vegan Festu několik přednášek v průběhu let. A doufám, že už všichni vědí, že vitamin B12 je... Tak, teď zvolit slovíčko, abyste se tam zase nehádali na tom YouTube v těch komentářích pod tím, jo. Vysoce doporučení hodné hmm. suplementovat každému veganovi. Tak. Já jsem chtěl říct nutný, chci do toho zabíhat, Úplně nutný to není. Není to nutný za předpokladu, že fakt chodíte poctivě třeba každého půl roku na krevní testy a sledujete si hladinu vitamínu B12 a pokud vám neklesá, tak samozřejmě suplementovat nemusíte. Ale 95% populace populace na rostlinní stravě bude potřebovat suplementovat vitamin B12. Tak a k optimální, k optimální tvorbě kolagenu v lidském těle je potřeba dost specifický poměr dvou aminokyselin, glicinu a metioninu. A je strašně zajímavý, že takový jako průměrný vegan má ten poměr, který je vlastně přesně ideální. Na rozdíl třeba od lidí, kteří jedí maso. To uznávají dokonce i lidi, kteří jsou jako výživáři, mají třeba vystudovanou výživu a vystupují proti veganství tak v těch debatách říkají, jo, ale jedna věc je jako na tom dobrá a to je právě tady ten poměr. Zase není potřeba se tudíž na něco soustředit, něco jíst nějak jako speciálně. V podstatě se to dá shrnout tím, že když dobře jíte, to znamená pestře a máte nějaký rozumný podíl čerstvého ovoce a zeleniny v tom jídelníčku tak a suplementujete B12, tak se vám prostě bude tvořit vlastní kolagen dostatečně na to, abyste nemuseli schánět ten rostlinek, o kterém už víte, že neexistuje. pak tam jsou tři takové minerály, které hrajou, nebo minerály, tři minerály, které hrajou roli v tom procesu tvorby kolagenu. O nich je samozřejmě víc, tam je jako spousty, spousty, spousty dalších faktorů, ale tyhle tři jsem vybral, protože by teoreticky mohly být té stravě problém. Už vím, proč jsem se to tak seřadil, <laughs> protože teď má smysl o těch, o těch, minerálech mluvit a nemělo to smysl předtím, protože byste věděli, že jsou důležitý. Takže je to zinek, měď a hořčík. Zinek. Jeden z prvků, který jsou na rostlinní stravě potenciálně problematický v tom, že jich nemusíme přijímat dost. Protože rostlinní zdroje, ty běžný, pokud prostě normálně jíte, tak pestře, normálně veganský, tak budete mít nižší příjem zinku, než někdo, kdo vegan není. Protože v rostlinných zdrojích je zinku méně. A ještě, jako a potvoru, už to tak bývá, bohužel, se hůř střevává z těch rostlinných zdrojů takové doporučení výživové, zase ne moje, ale lidi, kteří vystudovali výživy, je mít o 50% vyšší příjem, než je ta doporučená denní dávka. To znamená, když to dáte do toho Google a tam vám to napíše doporučená denní dávka je něco, tak vegani by měli mít to něco krát 1,5 nebo prostě o 50%. Navíc právě kvůli tomu špatnému střebávání. A ta obecná doporučená denní dávka je 11 mg. Někdy to je ještě uvedený pro, pro, muže a ženy jinak, že ženy mají méně, ale dejme tomu, že to necháme takhle. A tohle jsou zdroje v rostlinné stravě, takový nejbohatší. Ovesní vločky, slunečicový semínka, ořechy, luštěniny, hlavně fazole. To znamená, že tohle jsou potraviny, který by se ve vašem jídelníčku měli jako hojně vyskytovat. A pokud to tak není, z jakýchkoliv důvodů, z důvodu nějaké diety, nebo třeba protože to nemáte rádi a tak dále, tak je to potřeba nějak řešit. A jo, tady ještě tabulka. Lašského řešit tam mám. <laughs> Jsem zvědavý, kde se ženete. <laughs> My jsme si řekli, že doporučená denní dávka je 11 mg. Tady máte na 100 g potravin, pokud to tam není napsané, že to vaření, jak je to v suchým stavu, kolik máte, kolik máte, v obsah. No a když víte, že to je o půlku víc, tak 11,50% je, že o 16,5 mg byste měli přímo z těch zdrojů, takže vidíte, že to vlastně není úplně taková legrace. Mimochodem, Zinek, když půjdete třeba do lékárny nebo uvidíte nějakou reklamu na ty doplňky stravy zinkových, které se za chvilku stavím, tak co dělá hlavně Zinek? Čemu je dobrý? Jasně, jo, to klidně můžeš říct za takže ničku pak. <laughs> když se vás tady zkouším, ne, dělám si srandu. Uh, imunita. Uh, takže pokud existují studie, existují, že v době těch chřipkových sezon vegani jsou mají vyšší nemocnost, nebo moc, ale mají, tak tohle může být mimochodem ten problém. Ale to je jedno. Když to nedoženete tou stravou, to znamená, nesníte 200 gramů ovesných vloček nebo 100 gramů ovesných vloček a. Což není žádný problém, to teda udělat s travou, abych o toho nebyl hádat. Když, když jste trošku jako já, jo, tak já snídám obecnou kaši, mám tam vždycky aspoň 100 gramů loček, tak to jsou 4 mg. Když máte k obědu čočku nebo fazole, tak tam dáte třeba, říkám, pokud jste trošku jako já, ale já jsem velký, to jsem říkal, třeba 300 gramů nějakých luštěnin, tak to máte další 3, 4 gramy, to máte 8 vždycky za den s ním třeba 50 gramů semínek, tak to je 1,5 nebo 2, tak to je de facto 10 a potom si dám nějaký tofu nebo třeba tady ten pech na chleba trochu a jsem na té doporučení dávce. Ale už víte, že ty rostlinní zdroje se hůř střebávají, takže by to mělo být trošku víc. Pokud se tomu neblížíte třeba ani, tak je na místě uvažovat o nějakých suplementech. Jsou zase v různých formách. Obecně nejlíp střebatelný, to znamená nejlepší formatou suplementu by měl být ten citrát, na druhém místě glukonát, a teprve pak jsou všechny ty další formy, které už lidi, kteří zase tomu rozumějí o něco líp než já, tak říkají, že, by se to, že už jsou kvalitativně mnohem horší. Takže to bychom měli zinek. Horšík, další takový prvek, který je hodně potřeba, mohl by být problematický. Zase obecná doporučený denní dávka, tady to máme rozdělený muže a ženy, ono to je asi hlavně kvůli váze průměrný, že jo? protože všechno to je dané na nějakého průměrného člověka. Já už jsem to tady říkal asi rok nebo no, rok ne, že jo? to nebylo. Dva roky nebo tři roky nazpátek, to je vůbec zajímavé se tím zabývat. Když se dělají studie jo, anebo doporučený denní dávky, tak se dělají na průměrného člověka. A víte, kdo je průměrný člověk? No ne, tak tam je, prostě mají nějaký model. Tak co je ten průměrný člověk? Kdo to je? Když je doporučená, dávka. Tady to je rozdělení aspoň na uh, muži a ženy, jo, ale tam jsem měl 11 mg, tak uh, to je kdo? Ten, ten, ten průměrný člověk, který se dělá ta studie. Je to 80 kg chlap. Uh, tady to je aspoň rozdělený už na muže a ženy, ale vždycky si to musíte jako přepočítat, uh, když... Honza už odešel, že když máte 120 kg, tak zase to pro vás bude hodně málo. A nebo když máte mín, tak to prostě bude moc. A plus na 30 let další 20 mg navíc. Myslím, že to je dokonce za každý 10. A teď se podíváme na ty zdroje. Listová zelenina, ovoce, obiloviny, ořechy, semínka. No takže jsme zase u toho, když budete dobře jíst, budete mít Pestré jídelníček, budete tam mít nějaký rozumný podíl čerstvého ovoce a zeleniny, budete tam mít ořechy, budete tam mít ceminka, tak byste to tam měli bez problému mít. A zase tabulka nejbohatších, nejbohatších zdrojů hořčíku na 100 gramů potravin. Tady se to dá udělat o něco líp, třeba než ten zinek, proto byl taky zinek první. Zase. Pokud mám problém s kloubama a vyloučil jsem všechny ty příčiny, o kterých jsem mluvil, Furtně to, furt to trápí, tak se podívám na tyhle minerály. Když tím, že mám málo zinku nebo hořčíku, tak by to teoreticky mohla být příčina, protože se mi prostě nedostatečně vyrábí vlastní kolagen. Tak, suplementy. Poslední část, tak ještě chvilku vydržte a už budeme končit, nebo se můžete ptát. Kolagen. Já už jsem to prozradil hned v první větě, tedy té přednášky se to mohli udělat jako na repovém koncertě. Já řeknu rostlinej kolagen, vy řeknete? Jo, super. No, takže když vám to prostě někdo bude tvrdit, tak je to, a, a, tvrdí to, tvrdí to, jo, kolagen, tak je to prostě blbost. Jo? Navíc, i kdyby jsme si teda řekli, jo, někdo třeba by ten etický přístup tam neměl tolik třeba rozvinutý, to je jedno, a řekl by si, hele, ale mě ty kluby bojují fakt hodně, já na to seru, tak si prostě ten kolega dám, tak mu to stejně nepomůže. To víme. MSM je hodně, hodně jako zajímavý produkt, nějaký silný sloučení, který by mohly pomáhat a v tom přehledu, o který jsem mluvil, tak tam jsou v kategorii takových, ve sportu se říká prospekt, že to vypadá, že v něm něco je, tak to je to msm -ko. Už jsou i studie, které naznačují, že to je suplement, který je funkční. Na neštěstí pro něj je funkční po docela dlouhé době. To znamená, že když si koupíte MSMK -ko a začnete ho brát a měsíc to nic se nebude dělat, tak vy, vy, vy potřebujete to balení, které je většinou na měsíc a Zahodíte to, řeknete si, to nefunguje, bolí mě to dál, na to kašlu. A ty studie, které jsou ještě úplně, jako to není, že by se to dalo říct na, na jako 100% pravda, tak naznačují, že ten účinek tam je, ale fakt po měsících užívání, no, třeba po, po pěti, po šesti. Ale je to cesta bez problémů, kde sehnat ve veganské variantě. Takže pokud už někdo prošel celým tím procesem, že vyloučil ty příčiny, pohyb, správně se hejbe, projebává ty klouby, eh, vyladil si stravu a furt ho to trápí, tak třeba to MSM mohla být jedna z cest. Hmm. Jeský mech, typu. <laughs> Normálně, <laughs> víte, co je to jirský mech? No? Tak ve zdravce si ho koupíte v, v drahé jako prase. A to, mám letáček, nemám ho vyfocený v téhle prezentaci, což je teďka štve, že jsem ho se mohl dát no? a, a šejmovat ty prodejce, protože ty tam mají eh, Irský mech a takhle velký tam mají. Rostlinný kolagen. Kupte si, jo. Vůbec nechápu, kde se to vzalo, kdo to vymyslel a nikdy se mi nepodářilo jako dohledat nějaký aspoň eh, aspoň nějaký zdroj toho tvrzení, jo. že by to aspoň řekl nějaký pabl, že eh, mu to vyšlo třeba z kivadílka nebo něco. A normálně já si myslím, víte, co dělá ten irský mech? Jako k čemu se kupuje? Jo, tak to zase nevím já, že je na pleť. A v, kuchyni k čemu se kupuje? Jako do kuchyně, když ho chcete používate. No jasně, jo, je to, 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 to jako by želírovací látka, to znamená, jestli chcete udělat třeba tlačenku veganskou, že jo, tak to použijete, jo. Ale a tak se vlastně, to je taková obdoba želatiny, ne? Tak si normálně myslím, že prostě někdo fakt se jako zamyslel hodně. <laughs> tak si, ty jo, hele, to vlastně je želírovací látka, dělá to tohle, Želatina to dělá taky a želatina je kolagen, tak to budeme říkat jako rostlinný kolagen a to bude super, jo? nebo něco takového. E, nevím. Prostě jako se hlediska těch látek, které tam jsou, tak to vůbec podobný není. E, nefunguje to tak a je to prostě blbost. Jo? Takže pokud by to jako... A proč to prostě vás tady říkám? Protože když, e, jak spravuju tu stránku, ty sportující vegany, tak teď už to si to nikdo nedovolí, protože už to tam jako sekáme, ho. Se no, tam se svénou pomocí tam to sekáme. Ale e, tak tam vždycky někdo přišel a kolagén, kolagen a někdo mu tam napsal, jo, jirský mech a dám mu tam odkaz, jo? Tak e, tomu fakt nepomohl, no? A takový lidi už tam nejsou, e, naštěstí, takže už, už to neradí. E, jo. A to je z těch hlavních suplementů, které se tam objevují všechno. A ještě e, vždycky v těch radách byla jedna rada, a to bylo na kloubě dobrý lněný semínko. Myslíte, že je to dobrá rada nebo není? Aha, je a proč? Jasně, jo, protože třeba lněný semínko, nebo ne, třeba lněný semínko je velký zdroj omega-3 masných kyselin, o kterých jsme si říkali, že by mohly být jedním z těch hlavních příčin, ten špatný poměr. Takže ano, když zvýšíte příjem lněného semínka ve stravě, tak se vám zvedne příjem omega-3 a mohlo by vás to přestat trápit. Takže to je třeba zrovna jako dobrý nápad, ale o tom už jsme mluvili. No a to je ode mě všechno. Tady máte ještě, než se začnete ptát, pokud teda se budete ptát, tak jsou nějaké odkazy na moje sociální sítě. Na YouTube hlavně stojí za zmínku, tam už teda nic ne natáčím strašně dlouho, ale pořád tam je Aktuální a dobrá věc, taková série, jak na veganství, je to série 35 videí. To jsem to jako challenge na začátku roku pro lidi, kteří se stali začátkem roku vegany, a každý den jsem tam dělal jedno téma. Na měsíc, ale víte, že jich je 35, protože když jsem to dojel do konce, tak mi tam někdo napsal komentář, který mě rozčilil, mě napsal hele. A ty furt tvrdí, že veganství je jednoduchý a pak tady natočíš prostě 30 videí, každý má třeba 10 minut, jo, tak to je 300 hodin, 6, 5 hodin, 5 hodin 300 minut, teda 5 hodin, 5 hodin videí a já to jako nechci poslouchat, jo. A tak jsem tam ještě natočil video, kdybyste si měli poslechnout jedno, a to je, že jsem si vzal stopky, nepřipravoval jsem si to a řekl jsem, OK, tak já ti teďka řeknu všechno, co musíš vědět o veganství za 10 minut. Zvážil jsem vystopky, řekl jsem to a fakt tam je všechno. Jo? Když se tím budete řídit, když se těma deseti minutama budete řídit, tak budete e, zdraví a, a, bude to v pohodě. No a pak Facebook a Instagram. A na Instagram tam dávám jenom své selfiečka, tak to není zajímavý, takže už zbývá jenom ten Facebook, kde občas něco napíšu. No a pak dvě webovky. E, Veganga.cz, což je web, který už je vlastně u ledu, už se tam taky nic nepřibývá. E, ten jsme budovali v době, kdy tady nic nebylo. Ten jsme začali třeba před 12 lety dělat. Měli jsme tam recepty a tak. A dneska, dneska už to je hodně. Ale jsou tam i výživový rady, ale už tam nic nového nenajdete, ale pokud to neznáte. A Vegan Sport Club to je organizace, kterou jsem spolu zakládal. Je to takový združení sportujících veganů. Děláme různé akce, tak se s náma můžete přijet někdy podívat. Třeba přijet na náš letní camp, který je v někdy v červenci. Teď tyjo. jsem mizerný na marketing. Tak prostě v červenci máme skoro týdenní takové soustředění, kde sportujeme a hrajeme a zpíváme ohně a tak je to fajn, tak tam třeba můžete přijet. A teď už teda dotazy, jestli máte. Aha, tak povídej. Počkej, počkej, já jsem zapomněl, že bys měl tu otázku říct do mikrofonu, protože já tě uslyším. Tak jestli bys řekl něco zdraví kloubu a hydrataci. Já tě uslyším, ale nebude tě potom slyšet na tom záznamu. No tak jako píte, no. <laughs> E, jako jo, je to super poznámka, chápu, kam tím míříš, mohl to říct normálně, e, jako, normálně e, když se bavíme o tom, že byste měli jako dobře a pestře jíst, tak e, byste měli dostatečně pít. Jo. Ale mm, u toho pití je snažší si uvědomit, ne vždycky, ale je snažší si uvědomit, že málo pijete, protože pak vás třeba začne bolet hlava tak, ale taky se na to dá zvyknout a jsou fakt lidi, e, kteří pijou fakt málo. Jo, tak je, jako, jo, určitě, určitě je to dobrá poznámka. No. Tak, tak ještě to tam doplním do té další verze, jestli to ještě někdy budu mít, tak prostě píte vodu. <laughs> A nepíte rum. Mě napadá víš něco o té kyselině hyaluronový, když už jsou ty klouby poškozené, tak se s tím dělají nějaký Opichy, někdo to jako vyzdvihuje, někdo říká, že je to k ničemu, no. Hele, neodpovím ti přímo na tohle, ale díky za ten dotaz odpovím jako víc ze široká, ale neodpovím přímo na tohle. Tohle, co, jsme, co jsem tady se zabýval, tak jsme se bavili o situaci, kdy ty klouby nejsou poškozený. Samozřejmě, pokud máte nějaký úraz, nebo se stalo to, což se může stát, jo, hele... To když už se stane, jak je to fakt hardcore, ale jako když fakt jdete hodně no pain jo, přes bolest a fakt si to tam jako obrousíte a jako mechanicky si ten kloub poškodíte, ale to fakt, jako jenom jako člověka znám, ale to je fakt, že prostě je to fakt doba, kde vás to bolí a vy na to fakt kašlete, jo. A máte nějaký opravdu poškozený ty klouby z, nebo je to třeba nějaký úraz, tak prosím vás, nechoďte na přenášku na Vegan Fest, ale běžte k doktorovi, no. A ten důvod je, že doktoři má, vám můžou předepsat trošku jiné věci než lněný semínko nebo nebo kurkumin. A pak jsou samozřejmě jako látky, které to dneska už i dokážou regenerovat, což se dřív třeba považovalo za nemožné a tak dále. A tam patří různé věci, prostě vlastně peptidy, třeba i steroidy a tak dále. Ale to se pohybuje fakt na poli nějaký medicíny a ne nějaký jako výživě a zdravýho přístupu k životu. Takže tolik jako obecná odpověď. A ani kdybych tě chtěl odpovědět, tak tě neodpovím, protože tyhle věci fakt jako neznám. Ještě někdo něco? Jo, prosím vás, hnedka, Ještě, ještě jedna věc. Co. To je asi důležité říct, protože speciálně jo, v těch posilovnách nebo v těch e, džimech na ty bojový sport nebo speciálně, možná to je všude, já to znám, protože je, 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 tady většinou chodím. Tak tam jsou pak takový lidi, který, když vás bolí to koleno dlouhodobě, tak vám pak přijdou a přesně vám řeknou, hele, a já e, já ti tady seženu, jo, tady mám takový jako peptidy z Polska, ne? <laughs> jo, a to tě a to e, pomůže nebo něco podobného. Jo. Tak to prosím vás, ty vole, nedělejte. Jo. Protože to, že vám nějaký takový jako Dealer foukne něco jako pašovanýho z Polska, co je udělaný z něčeho, co je původně jako pro koně, v lepším případě, a vy nevíte, co v tom je, nevíte, jak je to čistý, nevíte ani, jak to brát, a on vám to teda jako řekne, tak pravděpodobnost, že vám to pomůže, je poměrně nízká pravděpodobnost, že vám to odpálí něco jako třeba játra nebo něco takového, co potřebujete, je fakt vysoká. Prosím vás, to fakt nedělejte. Mnohem lepší je, když půjdete za tím doktorem, protože on vám to předepíše, za prvým mu nebudete za to platit, jo? a za druhý máte aspoň jistotu, že ta látka je prostě čistá, nejsou v tom žádný nežádoucí příměsi a aspoň vám řekne, odborně, jak to dávkovat. No, tak takovýhle lidi, prostě, když vám tam začnou strkat něco a šermovat peptidy, pepti, pe, ale peptidama, v lepším případě nebo v horším případě nějakýma steroidama, tak je pošlete do háje, fakt je lepší se zajít k tomu doktorovi. Já se chci zeptat, jestli máš nějaký videa nebo přednášky podobné na téma vyloženě vazu. Já jsem takový přeborník v trhání vazu a potřeboval bych přesně takovou detailní přednášku na tohle téma. Ne. <laughs> Hele, nemám, no. Nemám to jako zpracovaný. A Takže jako nechci být zlej, ale odpověď, jako, pravdivá odpověď je, že ne, no. Ale spousty těch principů jako bude podobných, ale určitě by tam byla nějaký specifika, ale to teďka nechci prostě fabulovat. No. Já se chci zeptat, co křupání klub, je to fakt tak špatný, jak se říká? No hele, jo, já nejsem fyzioterapeut, ale e, jako s jedním fyzioterapeutem e, vystudovaným spolupracuju a je to jedna z nejčastějších otázek jako na tréninku. Hele, a mě po klouby, je to blbý. A on říká, není, Dokáže to nebolí, tak je to úplně jako normální. Jo. Tak e, to jsem si tak vzal za svý a říkám to já, když se mě někdo ptá, ale říkám, jo, nejsem fyzioterapeut, ale on jako úplně jako... E, má ten přesah právě do sportu a úplně jako stoprocentně říká křupání, pokud to nebolí, tak to nevadí. No, že prostě on, to, on by to, ti to i vysvětlil, že tam jsou nějaký někde něco, ale nechci se do toho pouštět, abych neřekl nějakou jako kravinu, protože to prostě není můj obor. Jestli je větší... bych říct... Co se týče skupiny jako veganů a běžně stravující populace, tak kde z vašeho pohledu je větší problém, co se týče kloubů? Jestli mají víc problémy vegani anebo běžně stravující populace? No, já si to právě, já si vůbec já myslím, že by vegani měli mít větší problém s kloubama. Jo. A právě na začátku jsem to, myslím, i říkal, když jsem byl prostě na třídním srazu, tak tam si stěžoval každý. Každý si stěžoval, že ho bolí prostě buď kolena nebo záda. Jo, a já jsem byl jediný vegan, který tam byl a jediný, který se nestěžoval. <laughs> Což samozřejmě teďka na vážnou o ničem nevypovídá, ale myslím si, že od určitého věku ty mají prostě problémy s kloubama všichni, ale mají je prostě proto, že se o ty kluby nestarají. Jo, to je podle mě, proto to tam bylo úplně někde na začátku, jako první prostě, kde to je, onem, rychlou opakování, jo, pro ty, co si Přišli později. Prostě tohle a tohle. A víme, jak žije většina populace. Prostě na neštěstí 8 hodin většina z nás sedí někde u počítače. Pak vstane, sedne do auta, sedí. Když dneska možná s těma cenama těch pohonej moc se to třeba změní, aspoň. Ale jo, tak, tak se do vlaku, no, nejedno. Sedne, sedí, pak přijdete, pustíte si Netflix a zase sedíte. No a ty klouby se prostě nehejbou a to, co se nehybe, to prostě rezaví, že jo. No. Tak já jsem o tom mluvil víc jako to a takže fakt si nemyslím, že by to bylo nějaký specifikum jako veganský komunity. A ani jsem to nikde neviděl, jo? ani to nikdo netahal z takových těch jako známých výživářských antiveganů. To by určitě tahali už dávno. Bych říkali, ty vole, klouby máte v prdeli taky, tak to se jako neříkají. Tak kdyby to tak bylo, jak by to určitě dělali, takže si myslím, že ne. No. Myslím že to je vlastně souvisí se stravou jenom velmi jako málo. Nikdo nic? tak jo, já stejně nevím, v kolik máme končit, ale myslím si, že už asi máme končit. <laughs> tak, <laughs> abych zase neskončil dřív. Eh, takže eh, děkuju za pozornost. Já tam hodím zase ještě ty, eh, ty, ten poslední slide. A ještě jednou díky, že jste přišli. Doufám, že jste si z toho odnesli nějaký informace. Jak jsem to říkal na začátku, tak jo, to je jedno. Eh, pokud bych to měl schrnout, tak prostě nejkolagen neexistuje, pokud chcete mít zdravý klouby. Tak dobře pestře jeste a správně se hybejte. Klouby vás bolet nebudou. Díky.